maximálně nabustěný a prostě běžím. Rozdíhám, akorát, že tam je debilní ta pozice, která není v zóně. Hej, tady běží hráč. Kde? Kolem mě, já ho nechám. Jo. Tadle. A další. Oni jsou tady u mě, že jo. Mrtvej. U té budky. Já mám jenom first aid a to nestihnu, pokud... Jak pro...